Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co Adela si pro nás nového připravila, co si opět nového koupila, ne, opět to bude starý haul, který prostě nebyla schopná vydat za 3 týdny. Jinak kdo nemá odběr, budu moc ráda, když mi ho dáte. Takže ahojky lidi a Milonko, vidím. Adelo, to už je 5. video, co jsem si všimla, že zase na sobě nemáš opět pracovní kartičku. Celý leden si neměla na sobě pracovní kartičku. Jako já nevím, proč jsi to vymyslela, vážně nevím, ale vážně mě štveš. Prostě když si něco vymyslíš, tak to máš nosit. To samé i mikinu. Na ty streamy jsi vymyslela, že budeš nosit, na video, že budeš nosit. Opět tu mikinu nenosíš. Tak já nevím, Adelo, nejsi prostě schopná nic dodržet. Tady mám takovouhle hezkou taštičku, vánoční růžovou. Jsem se vybrala v Rossmanu, protože já jsem scháněla v DM-ku, to neměli. V Douglasu to neměli nikde prostě, ani dokonce v Primarku, neměli prostě stojací zrcátko na líčení. Proč si zase Adele skoupila nové zrcátko? Jako, já to nechápu, proč? Však si měla zrcátko, však si skoupila, já nevím, kolik stalo minule, myslím 1200 korun si říkala, že stalo to zrcátko, že je svítící a že je super a tak dále. A teďkom si opět kupuješ nové zrcátko? To mi chceš jako říct, že při tom stěhování jsi nevzala ani zrcátko, nebo ho vyhodila, jako to fakt nechápu, co ty jsi vlastně sebou vzala? Mně přijde, že nic. Maximálně malování a jako oblečení. Jinak nic jsi asi nevzala, nebo já fakt nevím. A já jsem tam koupila za, už několik to stálo, bylo to na Václaváku. Za 213 korun, no, když to zaokrouhlíme 214 korun, jsem si koupila krásný zrcátko, akorát já musím od nějaký značky For Your Beauty, Stand By Gel. Takhle je to, takhle. No. Prostě nechápu, proč ona si koupila nové zrcátko, když ona měla zrcátko, měla ho kvalitní, měla ho, že bude svítit a tak dále. A ona si prostě koupila zase nové zrcátko. Jako... Já to prostě nechápu, ona peníze nemá, furt říká, že musí šetřit a tak dále, ale stejně si neustále kupuje věci, které prostě měla. Jako, to mě fakt, Adelo, zajímá, co si s tím zrcátkem udělala. Okay. A pak takhle to přibližovající a já se sundám tady tu nálepku. Tu nálepku samozřejmě na tom zrcátku nechci, doufám, že to bude sundat. No, to je naštěstí dobře sloupnout. No, jako pas si v Rossmanu takovýhle krásný zrcátko. Takhle to je z dálky. A takhle to je zblízka. Z dálky a zblízka. Takže mám konečně už zrcátko na líčení. No Adelo, hrozný bordel tam máš, hrozný. Ženská a neuklízí. Jako, nechápu. Místo toho, aby si chodila po obchodech a tak dále, tak radši chytni smeták, vysavač a tak dále, hadru a začni pořádně uklízet jako normální ženská a začni normálně vařit pro sebe nějaké pořádné jídlo. Konečně zrcátko na líčení, tyjo. No a to byl takovej rychlej hal z Rossmanu na Václaváku. Jsem potřeba vlastně zrcátko na líčení. Je to, co jsem měla. Tak jsem prostě ne, že jakože ztratila, ale vyhodila, protože nefungovalo. Jako to se nemyslíš vážně, Adelo, co jsi teďkom řekla? To nemyslíš vážně? To zrcátko nefungovalo. Jak jako nefungovalo? Jak může nefungovat zrcátko? Jako, jestli ti nesvítilo, to neznamená, že nefunguje. Normálně prostě vyměníš baterie za nové. A nebo když prostě bylo třeba špinavé, tak prostě si ho měla chytnout a vyleštit. Nebo já fakt nechápu, jak to zrcátko nemohlo fungovat. Fakt nechápu. Jako neměla jsi tam filtr, nebo já nevím, nechápu. Prostě nechápu, jak nemůže zrcátko fungovat. Fakt nechápu. Choďte holky nakopat do Rossmanu, mají tam super věci. Takže ahoj. Jinak lidi, spojila jsem tady ještě jedno video, protože je taky krátké, ona totiž vydala holy, kde mají třeba minutu 30, což mi přijde zbytečné, prostě natáčet další video.
Dám to prostě do tady toho videa, ať to rovnou vidíte celé. Tak lidi a miloukové, tady máme takovou malou tašičku Sparkis z Palátka, obchoďáku, a tam jsem si koupila maličku, protože vy víte, že jsem dřív hodně sledovala Violetu na Disney, Sojlunu, tady ty moje seriály italsko-španělský. A já jsem tam ubývala, to bylo teda za 99, tam napsala cena, ale já to měla za 50 korun, myslím, že. Jo, za 49,90, což jako bylo divný, protože jsme tam oba s Honzou viděli 99 jako částku a divím se, jako, že by to dali za pajsku. Myslím, Adelo, že jste se oba blbě podívali. Podle mě jste se prostě blbě jenom podívali. Já si nemyslím, že zrovna tobě by to dali za levnější. Já si myslím, že buď tam byla sleva, anebo oba dva jste blbě viděli. Oba dva asi neumíte číst ani počítat a viděli jste prostě špatné číslo. Má nějaký teďka slevy předvánoční. Vybrala jsem sem takovouhle krásnou. Já to rozbalovat nebudu, protože já teďka úplně jakoby z DM-ka novou voňavku mám v koupelně, jo? Ale takhle to vypadá. A já už tady tu voňavku hlavně... Jako teďkom si připadám jak v nějaké školce nebo ve škole. Prostě když jsme třeba letěli si koupit nějakou voňavku k Vietnamcům, jenom protože tam byla nějaká oblíbená postavička naše. Jako Adelo, tobě je 30 let. A ty bys si měla ve 30 nějak vypadat a nějak se vonět. A ne, že půjdeš do hračkářství si koupit za 50 korun nějakou voňavku, jenom kvůli tomu, že tam máš nějakou tvoji oblíbenou herečku, nebo co to je. Jako já nevím, lidi, jak když si jdu koupit parfém a kupuju si vážně nějaký parfém, tak si koupím nějaký kvalitní a ne nějaký, který buď bude smrdět, anebo mi vydrží jenom pouhých 5 minut. Znám, já už jsem měla hodně krát. Je to Gold Edition Youth The Toilet. Ó, bože, Adelo, kolikrát ti mám říkat, když neumíš číst ty anglické slova, tak to prosím tě nečti, anebo si to tam najdi česky a přečti to česky. To je fakt hrozné, jak ty, Adelo, čteš nějakou angličtinu. Já prostě, když to neumím přečíst, tak to prostě nečtu. Je to 30 ml a je to prostě Violeta. Violeta prostě parfém, tady píšou. Toaletní voda. Ne, nechápu, nechápu, nechápu. Prostě 30letá ženská si kupuje dětské parfémy. Nechápu. Jako ještě bych pochopila, kdyby si koupila nějaký dětský šampon nebo mídlo, protože to třeba voní, mě třeba voní ty dětské šampony, jako třeba, já nevím, jahůdka a tak, to mi voní, OK. To bych ještě nějak pochopila, ale že si koupí parfém, to fakt nechápu, a ještě v hračkářství. Já bych do toho hračkářství ani nešla bych tam. Kdybych prostě neměla děcko, tak proč bych chodila do nějakého hračkářství, nechápu. Natural spray, takové. Takhle to zlatý, takže Violeta parfém ze Sparkisu. No a teda to by byl celý haul ze Sparkisu. Jako já se vážně divím, že Adela si z toho hračkářství neodnesla nějakou ještě hračku, protože jí známe, jak ona si kupuje ty barbínky a tak dále. Jako, nevím, prostě úplně zbytečně peněz zase utracený, tak jako za zrcadlo, které už prostě měla, které si koupila, opět ho vyhodila, protože já nevím, nechápu, nefungovalo jí ho, nefungovalo, sakryš, nefungovalo to zrcátko, takže proto ho vyhodila, což nechápu, jak nemůže fungovat to zrcátko. Jsem úplně z té Adely úplně popletená, koupila si parfém prostě dětský pro děti, nechápu, taky prostě úplně zbytečně vyhozené peníze, nevím, no. Takže choďte nakupovat do Palátka, do Sparkisu, mají to teďka slevy. Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo, doufám, že vám nevadí, že jsem vám spojila dvě videa dohromady, prostě to mělo minutu 30, obě dvě, a přijde mi fakt zbytečně to dávat tady jako zvlášť a zbytečně dělat další video, kdy se na to můžete kouknout celé a budete mít do 10 minut, tak moc tam zase nekecám, teda aspoň se snažím tak moc nekecat. Ano, to je všechno. Jinak, kdo nemá odběr, budu moc ráda za odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa. Takže ahoj.
A dneska mi ta maska fakt zrazuje, už několikrát se mi vypla. Jakože fakt